Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replay. Dneska se podíváme na bitvu s tankem M4 A1 Revalorise, což je tier 8 francouzský střední tank, který se nachází aktuálně v obchodě za cenu kolem 12 000 korun. Je to stroj, který jsem již měl k dispozici na testování, takže vlastně potom, co jsem si ho koupil, už jsem měl na něm asi 87 bitev. A chtěl jsem ho jenom dostovkovat. Tento stroj, já ho nechci úplně doporučovat. No takhle. Ten stroj má rozhodně něco do sebe. Je to zajímavý vozítko, ale rozhodně pokud nejste hráč, který má opravdu nahráno, tak to nebude nic pro vás. Protože tenhle stroj nemá vůbec žádný pancíř. Má 60 mm na předku. Je to prostě klasický pětkový Sherman, normální M4, na který je prostě namontovaný 105 mm dělo. Takže máte 60 mm na předku a 40 na boku. To znamená, že vás bude párat absolutně všechno. A prostě je vás schopný rozpárat i jsou vás schopný rozpárat devítkový metka do boku héčkama, což není rozhodně příjemný. A takhle, když dostanete dobrý matchmaking, což znamená v sedmičkách, tak dokážete zahrát. Jsme na mapě Himmelsdorf, což je pro tenhle stroj docela dobrá mapa. Pokud přežijete takový ty raný fáze a spíš budete dělat, jako já jsem dělal tady v té bitvě, že už se budete schovávat a jednou za čas vystřelíte. Vy totiž nabíjíte přes 9 sekund z Alfu 310, což je úplně příšerná hodnota, vy nemáte fakt vůbec žádný poškození za minutu. A tím pádem přestřelovat se nějak s tímhle tankem absolutně nepřipadá v úvahu. Já to tady znovu pauznu, promiňte za to, ale jenom vám chci ukázat, jak to právě vypadá. Na minimapě si všimněte, že mě tady rašuje, nebo ne mě, ale toho našeho špice tady rašla T49 Dracula. Což jsou velmi nepříjemní soupeři, hlavně ta T49, protože má houfnici. Nemá sebe menší problém mě probít héčkem s tou houfnicí. Takže já jsem teďka udělal to, po tom, co ten nepřátelský tým nám tady rašnul ten levej flank, ty koleje. Takže se prostě seberu a ujedu. Dal jsem si tady ještě ránu do toho Drákuly, trackl jsem ho. Nicméně track Drákuly v podstatě vůbec nic neznamená, protože ten tank má strašně rychlý opravování pásu. Nicméně za tu chvilinku, co jsem tady byl, tak už mám, vidíte, vlevo nahoře už mám 1510 damage, což je docela dobrý. Tady je Jesko, takže který mi nevěnuje pozornost, spíš tady střílí po buffu neskutečně OP Black Prince, dal jsem mu ránu, Black Prince ho zabil. Nyní prohráváme, je to 2-3, oni mají ještě 5 živých tanků. Já tady hraju roli tohohle stroje, která má být hraná, to znamená podpůrný tank. Snažím se s nikým nepřestřelovat čelně, snažím se podporovat ten tým, nacházet si rány do boku a tak podobně. A nyní jsme to dorovnali, bohužel ten Cairn tady vyžral tu, no ne vyžral, tu KV4, mohl jí omarkovat, abych nemusel zbytečně střílet, bohužel, nedá se nic dělat. Zabil jsem tady Drákulu a nyní nám umřel další tank a teďka jsem tady zkoušel ránu na tu 1375, ale každopádně teďka si to pauznem a podíváme se, jak to tady vypadá. Takže tamhle nám umře ten Black Prince na tu 49 a zbydu tady sám s Cairnem. T49, nebo je tank, který mi může dát na ránu 1000, je na dvě rány, KV13 na ránu a 1375 na dvě rány hečkama, na tři rány normálně standardní municí. Že já tady budu zkoušet ránu do té KV13, bohužel jsem mu trefil turetu, která ta rána neprobila. Najel jsem tady na tu 49, dal jsem jí ránu, on mě dá teda teďka taky. Naštěstí pro mě, on netřílel hečka, střílel normální hity, to znamená, že mi dal v úvozovkách jenom 580 damage. Já jsem si ho zabil, v této fázi hry už mám 3300 damage, což už je krásný výsledek, 3 killy. No a nyní vidím, že ta 1375 rašuje toho našeho Cairna. Nyní ho zabila a nyní to je teda, jsem teďka sám proti dvou. Jsem sám proti KV13 na ránu a jsem proti tý 1375, která je pořád na tři rány, protože ten Cairn dal bohužel jenom jednu. KV13 mě zezadu cinkla, já se tady snažím na ní nějak najít ránu, bohužel snapshotnul jsem ránu, trefil jsem mu zadní část tanku, když zajížděl a teď jsem se rozhodl, že musím dělat tuhle věc. Musím najet na tu 1375 i za to, že si nechám dát rány,
protože jsem ještě HPčka a HPčka musíte využívat v téhle hře, prostě, že jich budete využívat. Nejenom, že prostě to je nějak způsob, jak přežít, ale i způsob, jak s nima manipulovat potom ve hře. Tady teď jsem měl ještě hodně HPček, takže jsem si mohl dovolit právě takhle rašnout tu 1375, i když do mě on vysypal klip, i když mě trefila KV13, furt mám 400 HPek. 1375, nyní vidíte, 357 HPek, já mám 310 alfu. Vidíte, že jsem nabil Hčka a budu mířit tam, kde to Hčko probije. Což mi taky naštěstí povedlo. Takže jsem zabil AMX 1375. No a nyní zbývá už jenom ta KV13, která je na ránu. Já jsem od něj teoreticky na 3, ale stačí, když se jednou hydrolne za 220, to druhý si dá normální průměrný damage a už ta hra jde prostě do killu. Takže já teďka musím nějakým smart řešením outplaynout tu KV13 tak, abych tu hru vyhrál. Teďka jsem tady teda odepisoval v chatu, napsal jsem tým, se mě ptal, kolik mám win rate, napsal 70, já jsem hodil 65. Tady bohužel byla docela velká smůla, já jsem tu KV13 trefil, ale dal jsem mi bohužel jenom detrek za 0. On mi dal ránu, ale dal mi low roll, dal mi jenom nějakých 170, předpokládám, že střílel goldy. Takže on tam teďka si všimněte, co jsem udělal. Já jsem jel jakoby takhle na ten mid. A hnedka, co se on zhasnul, to znamená podle mechanik hry, že já taky zhasnu. To znamená, že nyní, když jsem zhasnul, tak jsem se otočil a snažím se ho nějak zmást. Teďka se jenom snažím nějakým způsobem přemysťovat, najít si na ně nějakou dobrou pozici, protože já mám docela velkou šanci, že ho zabiju na ránu. Tady jsem zkoušel opět ho trefit, bohužel ta rána nevyšla. A nyní tady udělám opět to též, co jsem udělal předtím. Naznačím, že jedu doleva, hnedka co zasnu, tak jedu doprava. No a bohužel já ho tady potkám a on, ten hráč nebyl úplně marnej, trochu mu tady přálo štěstí. Padl mu snapshot, takže bohužel já jsem ho předtím ještě neprobil, teďka jsem ho znova cinknul, že má docela štěstí na rány do něj odcinkan, taká 13. A nyní, já to ještě pauznu. Vlastně, já jsem o ní na ránu, jo? Jediné, co teďka jde udělat, je, že se schovám tady za tu mrtvolu Black Prince, že se hlavně stihnu dojet za mrtvolu toho Black Prince. Budu se snažit, že mě netrefí tady tou škvírou a že ho zabiju. On trefil škvíru, nebo on trefil toho Black Prince a ne mě. A já jsem se tady ukradl. Já jsem se ukradl ten čtvrtý kill a ukořistil jsem 4270, pardon, pátý kill a ukořistil jsem 4271 damage. Byla to moje nejlepší bitva s Revalorisáčkem, který jsem zahrál. Tohle to byla stá bitva, takže poslední bitva, vlastně kdy jsem ten tank ostovkoval. Na konci tam mám 100 bitev, 66 win rate a nějakých 1986 damage. Určitě tam jde víc, ale nedá se bohužel nic dělat. Mko, válečník, high caliber, Redly Walters, pak tady legendární medaile za killy, legendární medaile za damage a pak nějaký další zbytečnosti. 1418 base expu, nějaký damáže tady, ještě ten Karen trochu zahrál, ale pak už to byla celku bída. A jakož to je prémiák, tak ještě vám ukážu výdělky, vidíte, že 86 000 vlastně čistýho bez prémka, 133 potom by to bylo s prémkem. Takže já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud ano, určitě můžete toto video ohodnotit lajkem, můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa a streamy z mé tvorby. Dole pod videem také máte odkaz na můj Twitch kanál a na můj Facebookovou stránku, kam na obě platformy doporučuji dát follow nebo like, aby vám nic neuniklo. Ještě moc děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.